Dovolte, abych vás pozdravil, vás všechny, z domova pro seniory v Routek. Já se jmenuji Honza Čenský, jsem herec, moderátor, občas vedu nějaké semináře a možná dneska mě nepoznáváte, protože musím mít roušku, stejně jako vy. A jsem tady jenom proto, že vás chci pozdravit za všechny mé kolegy ze seriálu Ordinace v růžové zahradě. Já už v tomto seriálu pracuji 7 let, ono to letí. Zatím asi nejstarší inventární herec je tam Petr Rychlý. I jeho vzkaz mám pro vás, abyste rychle tohle všechno období špatné měli za sebou a byli v suchu. To vám zase zdraví moje role, primáře Davida Suchého. Teď jsme tam chvilku s mojí kolegyní a manželkou Danou Morávkovou s doktorkou Suchou nebyli, ale dneska jsem se dozvěděl od Danoušky Morávkové, která je taková šedá eminence, ví, kde se má a koho zeptat, že opět tyto dva se dají dohromady a mají poměrně silnou linku. Jakou, to mě neprozradila, ale říkala, že už nám budují opět naše bydlení. Dokonce nám naše bydlení zrušili, takže jsme se potkávali pouze v ordinaci nebo na operačním sále. Když jsme na operačním sále, tak jenom musím říci, že moje maminka pracovala ve zdravotnictví a měla velikou radost z toho, že jsem tuhle roli pana primáře dostal. A dokonce mě říkala, ať se chovám slušněji, protože primáři jsou fajnoví lidi, takže nemá být tak přísný. Takže já vás všechny z Routku zdravím a kdybyste potřebovali, já za váma přijedu a všechny vás nevyšetřím, ale pobavím. Mějte se krásně a vydržte. Já zdravím všechny v domově pro seniory v Routek. V Routek jsem se zapamatovala, protože to je krásný jméno a hlavně to jsou krásní lidi, co zůstali v tomhle domově pro seniory a starají se o klienty. A dokonce proto na nějakou dobu opustili svoje rodiny. Jste skvělí. Dovolte mi, abych vám osobně popřála, ať jste zdraví, ať se z toho všichni brzo dostaneme. A jestli jste doteďka nepoznali, kdo vás zdraví, tak je to Naďa Mázlová, samozřejmě z ordinace, nezbedná dcera, co přilítla z Paříže a zase do ní odletěla. Takže pravděpodobně je tam teďka v karanténě. Ale já chci jmenovitě pozdravit Hanku. Musela jsem si to napsat, protože těch skvělých lidí, co tam zůstali, je spousta. Hanka, Šárka, Růženka, Evička, Petruška, jmenovkyně, Simča, Danča, Ivetka, Renata, Lenka, Marcelka, Malá Jiřka a Velká Jiřka, Malá Jiřinka a Velká Jiřka, Jitka, no a hlavně teda Fanda. Jako pochopila jsem, že to je tam jediný chlap, tak jako Fando. Vydrž, vydrž. No a jako jmenovitě z klientů, jestli si můžu dovolit pozdravit paní Růženku, která má teda nádherný jméno a měla 92 let v lednu, tak Růženko, posílám pusu. A paní ředitelku Markétku Sosnovou pozdravuji takhle na závěr a děkuju, že tenhle pozdrav zosnovala. A ať jsme brzo zdraví, ať je to brzo za náma. Tak já pojídám rávenec, se taky rád hlasitě chechtám, chechtám, když pupenec kyselinou leptám. A co stají mravenci, opravdu? Tak jo, tak ahoj. Dobrý den, já bych sem chtěl pozdravit vás všechny, seniorky a seniorky do Vroutku, dům seniorů Vroutek. Udělalo mi to obrovskou radost, když jsem zjistil, že vlastně všichni rádi sledujete ordinaci v Růžové zahradě, tak aspoň takhle na dálku a bezpečně jsem vás všechny chtěl pozdravit. Chtěl jsem vám popřát pevné zdraví, hlavně také pevné nervy a chtěl bych také poděkovat vašemu personálu, který, jak jsem se dozvěděl, se tam s vámi dobrovolně uzavřel, aby opravdu jsme pro vás, nebo oni pro vás vyrobili bezpečné podmínky. Takže prosím vás, moc vás zdravíme z ordinace v Růžové zahradě. Držíme ty palečky, ne, spíš pěsti, protože pěsti to je štěstí, palce to jsou kopance, takže my vám držíme pěsti. A na závěr, abyste měli dobrou náladu, tak vám posílám jeden takový rychlej for. Víte, jak teďka jsou ty dovolený, že se asi na dovolenou nepojede nikam za hranice, že budeme jenom v České republice, tak si představte, že zvířátka jedou na dovolenou a tím pádem v autobuse sedí lišák s milenkou,
osel s manželkou, vůl s celou rodinou a jenom kanec sedí sám a čeká, která svině se přidá. Dámy a pánové, mějte se tam moc hezky, mějte se rádi a doufám, že brzo už se uvidíme bez roušek a budeme moct chodit na procházky. Ať žije vroutek, ahoj! Dobrý den, vážení přátelé. Dobrý den, dobrý den. Zdraví vás Martin Zůnar. A Martina Randová. Tedy Bobo a... A Heluš. Po těma Heluškama se nešli úplně znát, ale věřte, že jsme to my. A když se nám trošku zamlžili brejle, tak je to proto, protože hod... Ale my jsme to zvyklí, teda jako lékaře určitě mě to vydechuje. No ty hlavně jako špatný lékař to nepotřebuješ, ty brejle, Martine, takže je to úplně jedno. My vám chceme poděkovat. Poděkovat a pozdravit všechny lidi z domova pro seniory z Vroutek u Podbořan. Přesně tak. Je to velice srdečné pozdravení, protože vám chceme způsobit radost a také vám, přátelé, chceme moc poděkovat. Já myslím si, že je komu. No to teda jo, a je to všem zaměstnancům, ano, i všem babičkám a dědečkům. Děkujeme nejen my, ale hlavně paní ředitelka Sosunová. Ano, ano, ano. Paní ředitelka Sosunová, která vede váš dům takovým způsobem a má pod sebou takové zaměstnance, kteří byli schopni se nastěhovat na 14 dní v podstatě společně k vám, žít tam s vámi váš život, pomáhat vám a obětovat svůj vlastní volný čas i vlastně nebyli s rodinama, ale byli s vámi, aby vše dobře dopadlo. Prý jste tak dokonce strávili i Velikonoce, tak věřím, že to pomohlo a že jste to díky pracovníkům i díky svý dobrý náladě snad zvládli dobře. Věříme tomu. Chceme poděkovat a musíme říct, že velmi obdivujeme. Obdivujeme všechny a všichni se držte. No. Věříme tomu, že budeme všichni zdraví a až budeme zase moct dělat všechno jako dřív, tak si to pojďme pořádně užít. Tak jo, mějte se hezky a držte se. Naschle. Mějte se, naschle.